Vidím to jako dnes. Stojíme seřazeni v modrožlutých cvičebních úborech a čekáme na povel. A pak už se otvírají brány Strahovského stadionu a my vbíháme na tuhletu obrovskou plochu. Je rok 1980 a já cvičím na Spartakiádě za nejmladší žactvo. A trochu závidím starším žákyním ty jejich fialovo-bílé slušivé dresy. A hlavně ty bílé bambule. Dozvíte se, co všechno v armádě patřilo k přípravám na Spartakiády. Vzpomínám i na to, že cvičenci a vlastně i cvičitelé byli v těch základních celcích prověřování nebo schvalování takzvanou vojenskou kontrarozvědkou. Prozradíme vám, co se kromě strahovského vystoupení dalo zažít v Praze. Tak jsem říkala, kluci, co chcete. Chceme jezdit na pohyblivých schodech v metru, protože to byla novinka. Takže hodinku jsem stála nahoře a kluci jezdili dolů, nahoru. Uslyšíte také, co na Spartakiádě zažil vojín Roman Pistorius. Do Prahy jsme přijeli dřív, už někdy, možná koncem dubna, začátkem května, a tady jsme to ukazovali různě po stadionech, aby všichni ostatní se podívali, jak my jsme dobří a oni mají být stejně dobří. Své spartakiádní skladby nacvičovali rodiče s dětmi, žáci, ženy, svazarmovci, vojáci a mnozí další. Někteří s nadšením, jiní z povinnosti. Ovšem ne každý, kdo spartakiádě věnoval měsíce příprav, si v Praze nakonec zacvičil. A kudy vedla cesta na Strahov, zjistila Darina Vlková. Největší pozornost věnují žačky nácviku tanečků a prostných na Spartakiádu. Právě zkoušejí druhý a třetí oddíl, nazvaný Nástup nové směny. Prvně jsem se setkala se Spartakiádou někdy v roce 54. To jsem končila vysokou školu, začínala jsem učit, byly to nácvik skladby pro starší žáctvo. Já jsem tenkrát osobně trucovala a sama jsem odmítla cvičit, protože to bylo vlastně jakoby náhražka sletů, ale nicméně jsem s těmi dětmi do Prahy jela, což byla vlastně moje povinnost. Začíná první celostátní spartakiáda. Já bych řekla, že ten pocit cvičence, který projde tou strahovskou bránou, ten je vždycky stejný, protože to jste tak nějak ovlivněná tím ohromným počtem lidí, kteří tam jsou, kteří jsou s váma zajedno, a ten moment máte pocit, že můžete prostě lámat skály. Za život krásný, za život silný, ej na pochod! Na pochod, ej na pochod, za naše šťastné mání. Prahovský stadion vznikl nebo začal být stavěn ve 20. letech. Stadion vznikl na popud Československé obce sokolské, která si chtěla vybudovat stánek, kde bude moci pořádat své sokolské slety. Já jsem tam to sokolství necítila a vadilo mi to, to musím říct. No ale sama jsem vždycky chtěla na té Spartakiádě cvičit, protože já jsem si evokovala ty slety. Všechna slova komentáře jsou zde zbytečná a slabá. Dívejte se a radujte se z toho našeho krásného mládí, které v neděli dopoledne dobilo a podmanilo Prahu. Pro všechny to bylo povinné, že my jsme dostali prostě rozpis, na které škole se bude spartakiáda nacvičovat, a tak jsem dostala, že já nacvičím dívky a chlapce, nebo jenom chlapce nebo dívky. To nám bylo přiděleno. To jaksi vyblíknout se z toho nešlo. Největší světok našej socialistické tělovýchovy, spartakiáda, děti a mládež nacvičovali spartakiádní skladby během celého školního roku. Před červnovým finálem na Strahovském stadionu v Praze se na úrovni okrskové, okresní a krajské cvičilo po celé republice. Do Prahy jeli jen ti nejlepší. U děvčat to bylo tak, že byly vybrány, ale z každého celku byly vybrány jenom jednotlivkyně a podle toho, jak bylo nacvičeno, tak byly vybrány. Já jsem měla vždycky kvótu 3, což byla nejvyšší, no. Takže jsem byla hrdá.
už jen několik týdnů nás dělí od první celostátní spartakiády. Navštívili jsme v těchto dnech cvičiště Institutu pro tělesnou výchovu a sport. Žačky institutu zde nacvičují půvabnou skladbu z šátky. V roce 1953 pak přišel, údajně to byl sám prezident Antonín Zápotocký, s nápadem, že by bylo dobré oslavit 10. výročí porážky fašismu obrovskou tělovýchovnou akcí. Ale teď zase rychle na stadion, kde zatím už začalo jedno z nejhezčích spartakiádních vystoupení. Cvičení žen revolučního odborového hnutí z Kužely. První spartakiáda se tedy konala v roce 1955 a tehdy stála 45 milionů korun. Další následovaly vždy po 5 letech. Výjimkou byl pouze rok 1970. Strana a vláda se tehdy poučovaly z krizového vývoje a strahovské statisíce považovaly za hrozící nebezpečí. Spartakiádní skladby se tehdy cvičily jen na okresní úrovni. Poslední spartakiáda v roce 1990 stadion na Strahově nakonec také nezaplnila, přestože se během roku ještě připravoval. Na začátku nácviku každý ten vojenský útvar dostal směrné číslo, kolik lidí má připravit. Tahle ta účast těch lidí nebyla na dobrovolné bázi, tak jako to bylo třeba v těch tělovýchovných jednotách, ve školách a podobně. Jo. Ale v armádě to bylo jednoznačně striktně dáno. Jo. Ta hlavní skladba byla v tomhletom výtisku a tu jsme začali dělat hned, když byl vyhlášen prostě oficiálně zahájení přípravy na spartakiádu v roce 80. Hned počátkem roku 76, my jsme si museli připravit prosvětlovací stoly, pak různý panáčky, třeba z Člověče nezlob se, pak, já nevím, figurky a kotoučky a prostě, aby jsme měli pokud možno aspoň na ten celek, těch 144 těch panáčků, aby jsme si s tím mohli pohybovat a dělat si nějaké ty tvary a nějaké ty ukázky. Museli jsme si uvědomit, jak to bude veliký, s jakým materiálem, teda s jakýma cvičencema budeme pracovat, že budou pouze v bílých trenýrkách, ale že musí být opálení. A prostě, že tam bude 24 takových bloků. Celkově 13 824 cvičenců. Kdo maloval tady ty panáčky? No, ty panáčky jsem maloval já, ale byla to hrozná práce, protože nejsem malíř a velice jsem těžce to dával dohromady, aby to bylo nějak proporcionální. Prostě jsem se to naučil. No. Ten nácvik probíhal v tvrdých podmínkách, probíhal na asfaltu, kde museli dělat kotouly, probíhal v letních měsících. Já jsem měl tu výhodu, že jsem tam měl travnaté hřiště, takže jsme nacvičovali tu skladbu na hřišti v zimních podmínkách. To bylo v hangáru, kde okna byla zadělané igelitem, aby tam nesněžilo. Poprvé, když vystoupili vojska na veřejnosti, tak je to začalo bavit. A stalo se mně, že v Praze měl jsem jednoho vojáka, který měl 38 teplotu a ne, že by nebyli místo něj náhradníci, ale přišel za mnou, že pokud ho z té značky sundám, tak si ublíží, takže jsem mu nakoupil citrony a vitaminy a do rána jsem ho kuriroval touhletou léčbou. Vzpomínám i na to, že cvičenci a vlastně i cvičitelé byli v těch základních celcích prověřováni nebo schvalováni takzvanou vojenskou kontrarozvědkou. Takže já osobně jako cvičitel jsem byl pozván na pracoviště u nás, kde sídlila vojenská kontrarozvědka, kde jsem musel podepsat aktuální seznam cvičenců. Nevím, z jakého důvodu, no vím, jestli není odvratný protisocialistický živel. V té době jsme to tak nevnímali, protože ta vojenská kontrašpionáž v té době byla běžnou součástí každého útvaru. A
A ono se potom stalo, že cvičenec, který třeba dělal letky a byla tam prostě, musela tam být souhra mezi tou částí takzvanými žlaby, kteří ho chytali, v určitou dobu se otočili, připravili si ruce a mezi tím vystřeloval cvičenec do letky, prohnul se, ukázal světu, že to umí, efektní pohled. A oni se spozdili, chytili ho o čtvrt doby později a ten padl na zem a obě ruce zlomené. Nejvíc, co mě pohladilo po duši, byly ty malé vystoupení, okresní spartakiády, krajské spartakiády, anebo okreskové spartakiády. To jsou s těmi menšími celky. Vzpomínám si na Opavu. Tam bylo vystoupení, kde byla nádherný stadion, nádherná atmosféra, letadla tam lítali, parašutisti skákali. A po cvičení přišel za mnou jeden tatínek, byl to myslím, že předseda okresního výboru ČSTV, a ten mi řekl tenkrát, můj osmiletý syn chce být voják, protože viděl vaši skladbu. To bylo přece nádherné pohlazení. Romane, v jakém roce jste cvičil na spartakiádě? Je to neuvěřitelné, je to 24 let, v roce 1985. A cvičil jste, jak vidím, za vojáky? Cvičil jsem za vojáky. Jste tady někde? Jsem tam někde. Už bych se samozřejmě neuměl najít, protože tenkrát tam bylo asi 13 800 nebo kolik těch vojáků, takže bych se nenašel, ale pozitivně tam jsem. To je pyramida zrovna tohoto. Ano. A co kdyby ten člověk spadl? Měli jste připravené i nějaké jako třeba první pomoc nebo něco takové? Nad tím nikdo nepřemýšlel tenkrát, prostě nesměl spadnout. Byla to armáda, byli jsme vojáci, nesměl nikdo spadnout. Byl jste pyšný na to, že jste se dostali až na Strahov? Když už jsem byl na tom Strahově a když jsme cvičili a bylo to závěrečné vystoupení, tak musím říct, že jsem pyšnej byl. Ale to, že jsem se tam měl dostat a ten nácvik, tak mě hrozně štval a nechtěl jsem to dělat za žádnou cenu. Ale na té vojně se tomu vyhnout nedalo. Já jsem to jednou zkusil, když jsme ještě nacvičovali v kasárnách, tak tam byla taková rotace a já jsem schválně rotoval úplně obráceně a úplně proti rytmu a myslel jsem si, že řeknou, ten je blbej, toho vyhodíme a nebudu cvičit, ale oni mi dali 3 dny basy a potom jsem stejně nacvičoval. Představte si, že třeba na druhé spartakiádě v roce 1960 se tady na Strahovském stadionu vystřídalo téměř 750 000 cvičenců. Jejich výkony sledovali 2 miliony diváků. A jaký byl pohled ze značek na zaplněné tribuny? Zeptali jsme se. 8, 2, 3, 9, 3, 15, 2, 3, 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
nahoře ta budečka, tam stáli většinou autoři, bývali to většinou autorské kolektivy, kteří se střídali při secvičování těch cvičenců v těch blocích. My jsme v roce 80 na Můstku nestáli, ale v roce 85 už jsem si to řídila celý sama. A to je teda zážitek samozřejmě. Ako se cítí autorka skladby na velitelském Mostíku, keď štadion počas celé skladby neprestává tlieskať? Je to určitě zajímavý a hezký pocit, ale je to takový jako vidět uskutečněný sen. Když jsem šla prvně z toho Můstku dolů, tak mě vedli, protože se mi podlamovaly nohy a praskla jsem sebou na schodech. A ako salva z kanóna zadunělo nad Prahou hromové hurá. Já jsem s tím blokem cvičil přímo před prezidentskou loží, takže u mě v bloku, když spadl jeden cvičenec z váhy nebo ze stojky, tak byl problém. Když to spadlo někde na kraji, tak zas až takový problém to nebyl. A měl jsem tam jednoho, mám pocit, že se jmenoval Vojin Mesiár, to byl takovej silnější, kulatěučkej klučina. A ten, když nacvičoval tu skladbu, tak mi řekl, pán poručík, veď, já nemůžem cvičit. Já, keď jsem byl na tělocviku, tak jsem koně porubal, kozu polámal. Jo, takže a tenhle ten kluk pak byl v záběrech televize a bylo to něco úžasného, že tu skladbu on vlastně zacvičil perfektně. Jo. Nejsmutnější pro mě bylo, že když jsem tam ty kluky odvedla a už vtekli do toho stadionu, tak jsem ho musela oběhnout, protože vytekli druhou stranou. Takže já jsem je chytala
tom davu a teď jsem viděla ty dětský obličejíčky tak vystrašený, jestli najdou tu svoji učitelku. Moji kluci, když se tam objevili, já jsem měla vždycky něco barevného nad hlavou, říkala jsem, kluci, dívejte se, budu mít oranžový klobouk nebo něco takového. A teď jsem viděla, jak uviděli, teď ten dav se valí, to jsou stovky a stovky dětí. Teď jsem viděla, jak najednou mě uviděli ten růžový klobouk a teď ten blažený úsměv, že se nestratili, že se zase najdeme. Pochoduj, kamaráde, pochoduj, holky se dívaj, drž krok. My jako vojáci jsme byli velmi, velmi žádaní a mohu vám říci, že jak jsme chodívali na nácviky nebo z nácviku a pokud jsme míjeli dorostenky a ženy, tak to bylo obrovské halo, obrovský aplaus a nejednou se stalo, že tyto cvičenky se dostaly nad ruky nás vojáků a my jsme si je prostě přeposílali z předního celku až do zadní části a zase zpátky. Některým děvčatům se to líbilo, některým ne, já se jim ani nedivím, protože při dopadu na zem mnoha děvčatům prostě chyběla prostě podstatná část výstrojních součástek. Před nástupem na seřadiště zbylo i vojáků několik chvilek domluvení schůzky či nalegrácky, možná zakrývající předstartovní nervozitu. Když se necvičilo, tak jsem musela dětem udělat nějaký program, abych jim taky ukázala trošku Prahu a to. Tak jsem říkala, kluci, co chcete? Chceme jezdit na pohyblivých schodech v metru, protože to byla novinka. Takže jsme, že hodinku jsem stála nahoře a kluci jezdili dolů, nahoru, až je to přestalo bavit, tak jsme šli dál. Spartakiáda, to je i smutek loučení. Opravdu to byl už tvrdý závěr, kdy jsme se přesouvali z Výpichu na hlavní nádraží. Tam si pamatuji, že na Výpichu byla točna tramvají, kde stáli příslušníci veřejné bezpečnosti s mladou slečnou a tato slečna asi hledala potenciálního otce a mohu říci, že nám nebylo nikomu příjemné, protože kdo ví, jak by to dopadlo, kdyby prostě na toho či onoho cvičence prostě ukázala. Za těch 30 let vývoje Spartakiády, ta Spartakiáda se naprosto proměnila a vedle toho politického akcentu, jako výhradního politického akcentu, který měla ještě v roce 1955. Ta cvičení v 80. letech už měla vysoký sportovní výkon. No, mě tady v tom napadá takový výrok Juana Antonia Samaranche z roku 1990, kdy odpovídal na otázku o ty Černého. Pane Samaranchi, co vy říkáte tomu, že jsme zrušili Spartakiádu, ten ideologický blábol komunistického režimu. A Samaranch se zamyslel a říká, je to škoda, protože té Spartakiádě jste opravdu byli světoví. A jaké zážitky vůbec máte z toho Strahova? Momenty, které já si pamatuju, tak je, že ta hlavní brána, kterou se vbíhalo a kterou vbíhali i vojáci, ta brána borců, vzpomínám si, že jsme tam strašně dlouho stáli. Pralo na nás slunce, strašně dlouho jsme tam stáli. Pak další moment je, když jsme nabíhali vlastně na ten stadion, na ten Strahov, tak jsme si říkali, jo, musíme každý najít tu svoji značku, protože jich tam bylo několik tisíc. Našli jsme to a pak jsem byl, když to skončilo, když vlastně ta skladba skončila a stáli jsme tam v tom pozoru, nebo jak se tomu tenkrát říkalo, tak jsem byl fakt docela pyšnej a měl jsem fakt takový pocit, jako dokázali jsme to, bylo to super, ty lidi na nás koukají. Bylo to pěkný. A jak to s odstupem vnímáte, to vaše účinkování na Spartakiádě? Byla to pro váš život nějaká přínosná událost, anebo byste si ji klidně odpustil? Možná bych si ji klidně odpustil, na druhou stranu zpětně, když se na to podívám, tak my jsme si tam hrozně zvýšili fyzičku. Všichni ti, co tam cvičili, protože my jsme nacvičovali možná půl roku, tři čtvrtě roku předem, tak jsme si úžasně zvýšili fyzičku a já jsem pak strašně dlouho z toho čerpal a hrozně dlouho jsem z toho žil, že jsem byl furt jakoby ve formě.
svý úděl máme dnes. Kráčet k zítřku, žít a kvést. Krásný úděl před očima růst. Zvůru klíška, každou chvíli kus. Tak tuhle tu písničku Michala Davida si pamatuje asi každý, kdo zažil 80. léta. Na Spartakiádě v roce 1985 ji cvičili starší žákyně. A Poupata jsou znovu tady. V 85. roce jsem nacvičovala Poupata. Vlastně jako starší žákinka, bylo mi tenkrát necelých 15 let, ale my jsme tu skladbu nacvičovali skoro 2 roky. Protože Jarina Žitná byla autorkou pohybu a tudíž jsme vlastně s ní tu skladbu připravovali. Tady jsme se nesmírně strefili do mentality těch děvčat. A myslím, že nevím, kdo mi to řekl, že jsme z těch děvčat udělali slečny, že jsme je postaršili. To jim bylo strašně, bych řekla, vhod. To oni strašně brali. Tadam, tadam, tararararara, pic. A pak se, když šlo. Se podaří, no. Ale víc si nepamatuju. Ano. Když rozkvete růže, spoupěte. Když se podaří, co se dařit má, tak je přece krásně na světě. Ale dál už vám to taky nepovím. Ten pobyt v Praze byl 8-10 dní. Bydleli jsme ve škole. V nějaké škole, už si nepamatuju, kde to bylo. A spali jsme na spartakiádních lehátkách. Z matky byly vždycky. Vždycky se někdo hledal. Z Amplionu se pořád vyvolávaly nějaké děti, že hledají z tohohle celku, z toho města. Takže to asi patřilo k tomu množství. V roce 1985 se neobyčejně zvýšila náročnost těch jednotlivých skladeb. Staly se dynamickými, švihovými. I ta choreografie byla podstatně propracovanější. Se odcházeli z toho stadionu, tak vím, že jsme brečeli. Poupata se do našich hlav zapsala svými ladnými pohyby a dívčími půvaby. Vojáci si ve stejném roce vysloužili obdiv za své akrobatické výkony. V nezapomenutelných bílých trenýrkách létali vzduchem a stavěli pyramidy. Hned po přijímači nás velitel školní roty seznámil, že tato rota bude nacvičovat na Spartakiádu. Já jsem měl z toho radost, protože jsem si myslel, že nebudeme chodit na přednášky, nebudeme chodit na cvičení, budeme jenom nacvičovat, že se vyhneme nějakým seminářům a podobně, ale opak byl pravdou, protože my jsme chodili pravidelně do školy a k tomu jsme ještě tvrdě nacvičovali. Já jsem spíše byl takový křový. Letky a pyramidy vzbuzovaly údiv, a to nejen svým provedením, ale i množstvím letců a akrobatů. Já jsem ani nechytal, ani nelétal a byl jsem v okolí, řekl bych, té přistávací plochy těchto letců. Vlastně bylo povinné opalování a ono jako přemlouvejte někoho, co jde opalovat, jo? To bylo vítané, takže to opalování bylo příjemné zpestření části nebo součástí těch nácviků a já si myslím, že potom ten kontrast krásně opálené, vypracované tělo a bílé trenýrky a ponožky a spartakiátky, no řekněte mi, ukažte mi na děvče anebo každého jiného zdravého člověka, kterému by se to nelíbilo. Když
jsme docvičili, tak byl pocit takové, řekl bych, úlevy, protože za to období přípravy až do té finální skladby člověk slyšel ty skladby i v noci, i když spal, a stále prostě i v noci rukama pohyboval a říkal si, musím tam včas být na té své značce. Takže prostě taková obrovská úleva při opuštění tohoto prostoru, tak jsme si vzali tyto značky na památku. Cvičit na Spartakiádě byl pro mě jako dítě velký zážitek. A jaké vzpomínky na Spartakiádu máte vy? Zacvičili byste si na ní i dnes? Pište a hlasujte na www.retromanie.cz. Během prázdnin vám nabídneme reprízy divácky nejúspěšnějších dílů Retra. No a po prázdninách se můžete těšit na nové díly a nová témata. A teď tram tadadá. Zdali pak víte, kdo vyhrál naši diváckou soutěž o nejhezčí retrofotku? Klikněte na www.retromanie.cz a dozvíte se to. Třem výhercům posíláme autíčko s logem našeho pořadu a vám všem ostatním děkujeme za účast v soutěži i za krásné fotky, které jste nám posílali. Hezké léto a na viděnou.